Dobrý den, tak já se jmenuji Michaela Turková, přijela jsem z Břesovic, z malé základní školy při obci Břesovice. Naše školní družina má v letošním školním roce 44 dětí a v podstatě dvě oddělení, jedno plné, kde je první, druhá a pátá třída a druhé, kde je třetí a čtvrtá třída. Takže celkově v družině máme děti první až pátá třída. Tak já se jmenuji Dagmar Navrátilová, přijela jsem z Kroměříže, z Hané a naše škola je sídlištní, je to škola větší a máme pět oddělení v letošním školním roce a naplněnost je 150 asi dětí kapacita. S dětmi chodíme pravidelně na procházky, ale jak už bylo řečeno, vlastně není tady nikde nejbližší jakoby možnost do přírody se dostat, takže jediná možnost je, že můžeme s dětmi do Pozámecké nebo do Květné zahrady, které vlastně jsou takovou chloubou našeho města. A naše škola je škola spíše rodinného typu, je to vesnická škola a většinu času trávíme s dětmi venku. Máme velký školní dvůr, který je částečně zastřešený, takže v té jedné části můžou děti, které rádi vytváří nebo malují, klidně malovat a ten zbytek může běhat, chodit na průlesky nebo na písek. Takže my jsme spíš venku. Tak u nás to bude asi jednodušší. My tím, že jsme malá škola, tak jsme v kontaktu jak s těma třídníma učitelama, tak s paní ředitelkou, která nám vychází teda maximálně vstříc. No a my vlastně prakticky se setkáváme s paní učitelkama každý den, kdy přebíráme děti od nich a vlastně jakýkoliv problém, no prostě co potřebujeme vyřešit, tak akutně hned okamžitě na místě a jinak míváme vlastně porady s vedením, protože jsem vedoucí vychovatelka, takže vlastně mívám pravidelně každý týden porady s paní zástupkyní a všechny informace, co vlastně se probírají na poradách vedení nebo poradách pedagogického sboru, tak vlastně s paní zástupkyní probíráme každý týden. Takže veškeré informace a všechno, co se děje ve škole, tak mám teda každý den by se dalo říct z první ruky, takže spolupráce s paní učitelkama z prvního stupně prakticky je každodenní, bych řekla. Teď vlastně jakoby poslední dobou celkem rodiče se naučili komunikovat i vlastně i přes program, který máme instalovaný, EduPage, takže i jakoby některé jakoby schůzky, třeba co si domlouváme, nebo nějaké prostě takové informace si předáváme i tady touto formou, ale já jsem zastánce prostě toho osobního kontaktu a setkání s rodiči, takže pokud je nějaký problém a těch, která jako nebývá zas tak moc, díky bohu, takže si s rodiči třeba domluvíme nějakou osobní schůzku po pracovní době, kdy vlastně předám děti a s rodiči se nejraději setkáme vám osobně. A můžu říct, že teda není to jako takhle, že by se to dalo říct, že rodiče se změní, že mají větší požadavky, to, je to individuální. Oni vždycky, ti rodiče, někteří byli i dříve nějací problémoví a je to i teď, ale jak si myslím, že to záleží prostě na té vzájemné komunikaci a jak se vlastně vychovatelka s rodiči domluví a asi tak bych to řekla. Jo, určitě souhlasím s kolegyní. Vždycky rodiče prvňáčku pak chtějí, aby jsme vypracovávali domácí úkoly a vždycky pak zjistí, že je lepší, když si je ty děti dělají doma, stejně tak jako učitelé na tom trvají. Takže domácí úkoly jsou určitě na doma a nespadají do školní družiny, jak si spousta rodičů myslí. Ale je třeba to vždycky vyzkoušet a probrat s těma rodičema a oni sami uznají, že to tak je. S většinou se dá domluvit a my teda máme super rodiče, takže pořádáme někdy i akce pro rodiče a děti. Měli jsme třeba velikonoční šití, takže jsme pozvali rodiče, pozvali jsme děti a společně jsme si ušili nějaký velikonoční králíčky, tak to bylo taková fajn akce prostě na malou školu. No to vždycky záleží na těch dětech. Některý chcou běhat a některý chcou vyrábět. A asi jako nejlepší přístup je, když to baví tu paní vychovatelku, baví to ty děti a když vidím, že je to nebaví, tak to téma změnit a nečekat na tu chvíli, jako že to přijde, nepřijde. To prostě řídit se těma dětskama je super. No, tak souhlasil bych taky s kolegyní, tam je důležitá ta pestrost, aby to nebylo prostě jednotvárné, stereotypní a vlastně člověk musí pořád vymýšlet nějaké nové podněty pro ty děti, aby je to opravdu bavilo. Takže pokud je to opravdu takové pestré a každý to dítě se prostě v tom najde, tak si myslím, že je v té družince určitě spokojené. Asi s třídou 15 chlapečků nemá smysl malovat omalovánky.
Ale to je určitě na té vychovatelce a každá z nás si to odfiltruje a podívá se na to. I když teda zase musím říct, že letos mám v družince 20 chlapců a 8 děvčat a jak jsem z toho měla teda nejdřív jako strach, že to bude opravdu takové jako náročné, tak můžu říct, že prostě se sešla tak bezvadná, fantastická ta skupinka a nemáme teda problém i s těma výtvarnýma činnostma a se vším možným, protože tam vždycky říkám, záleží na tom, jak ty děti prostě natchnete, čím je zmotivujete. A když je prostě chytnete a podchytnete vlastně tou motivací, tak, jak se říká, budou vám potom zobat z ruky. Já jsem měla holčičku z Ukrajiny v první třídě vlastně 2 měsíce, byla tam květen, červen a teď se teda vrátili na Ukrajinu. Byla to šikovná holčička, která teda měla velký zájem nebo snahu komunikovat s náma i česky. A tak já jsem se snažila taky jakoby něco z ukrajinštiny do češtiny překládat a snažila jsem se s ní třeba komunikovat tak, že vlastně i třeba nějaké pomocí obrázku nebo pomůcek různých předmětů, že jsme si říkali, jak je to česky, jak je to ukrajinsky. Takže já jsem měla teda dobrou zkušenost a docela mě mrzelo, že se holčička vrátila, protože byl tam ten potenciál, že by se mi vlastně jakoby tady ten český jazyk možná i jakoby se naučila dřív, že vlastně, když byla v tom kolektivu, že jsem takhle, já jsem spíš proto, aby ty děti byly vlastně jakoby zařazené do kolektivu českých dětí, aby teda, když mají prostě představu ti rodiče, že tady zůstanou déle, tak aby se ty děti dřív naučily česky, že nejsem asi zastánce toho, aby se vlastně vytvářely jako by ukrajinské třídy, nevím, to je můj názor. No a já mám teď v oddělení 4 ukrajinské děti s tím, že oni dopoledne mají paní učitelku z Ukrajiny. Mm-hmm. V tuhle chvíli ještě jako jedou ukrajinskou látku, ukrajinské učivo a odpoledne těch 12 jsou s námi ve školní družině. A v tuhle chvíli už jako hodně chytají, hodně se snaží mluvit česky, ale zase třeba prvňák, druhák už krásně. Máme tam páťáka, který prostě on nechce rozumět. Je to začlenění těžší. A začínali jsme úplně stejně jako kolegyně. Pexesem, obrázkama, hrama v kruhu. Tak jak s dětskama na začátku školního roku, aby se prostě dostali do toho kolektivu. A oni ze začátku je naše děti strašně krásně přijímali. Teďka už prostě si zvykli a už patří do toho kolektivu běžně těch dětí, ano. Akorát mluvíme dvojazyčně v té družině, protože to pořád není o komunikaci v češtině. Ale oni zvládají hezky angličtinu, takže i tím směrem se dá jít. Ale to potvrzuju, protože mají kolegyně starší děti, mají v družinkách a přesně to říkali, že ty menší děti mají větší snahu, zájem jakoby se naučit a ti starší chlapci jako spíš odmítají. Že? No. Hrozně rádi vyrábějí. Ano. Naše děti mají paní učitelku z Ukrajiny, která přišla s jedním z těch dětí a ona zajišťuje veškerou tu komunikaci. Tady jako mimo nás. I když máme kontakty na ty rodiče samozřejmě, ale ve chvíli, kdy je nějaký problém. A ještě starostové obcí, z kterých ty děti přišly, tak ty taky. Jako zajišťují jak komunikaci, když nám chyběly věci, ale fakt na začátku i ty rodiče jim nanosili strašného oblečení, hráček, věcí z celé té školy, takže to bylo bezvadné. Takže starosti, fakt se semkli lidi na začátku. My tak rukama nohama jsme se domlouvali, já jsem oprášila zbytky své ruštiny, slovníček, ale oni se opravdu snažili a jako taky, když jsem něco ukazovala nebo vysvětlovala, tak jsem jakože názorně různě, takže jsme se s rodiči jakože domluvili celkem dobře. Teďka už je to takový, že ty děti jsou jako mají vlastní skupinka, jako ukrajinských dětí a vlastní skupinka českých. Fakt se to teďka začíná tak jako třídit, je to jiný. Ale už oni už umí fakt hezky česky. Takový základní věci jako papuče už dají. Když bych to brala třeba já osobně jakoby na naši družinku, tak bychom uvítali třeba víc prostoru vlastně jakoby pro ty družinky. Že vlastně máme, teď teda už se nám podařilo, že máme každé oddělení školní družinky, má svoji třídu, ale měli jsme to tak vlastně několik let, že vlastně byla dopoledne třída a odpoledne družina. Teď vlastně jako už máme 4 oddělení umístěné samostatně, jenom já jsem zůstala teda ve třídě, jakožto vedoucí vychovatelka jsem říkala, že mě to zase až tak nevadí.
Takže to asi ty prostory možná. A potom teda ještě, co teda jsme se taky na tom shodli s kolegyněma, že vlastně tím, jak se jakoby i rozvrhy upravují a prodlužuje se třeba i to vyučování i u těch už mladších dětí, tak vlastně nám to dost jako zasahuje do toho odpoledne, že vlastně, když máme naplánované nějaké akce, nějaké projekty, nějaké exkurze nebo prostě cokoliv, tak vlastně ty děti končí poměrně pozdě, než se vystravují, takže nám se ta odpolední činnost jako hodně zkracuje. Že to dřív, že jsem 30 let ve školství, tak to, že můžu to porovnat, že vlastně to odpoledne potom člověk si naplánuje spoustu aktivit a nestíhá to, jo, protože vlastně opravdu ty děti končí pozdě to vyučování. Takže to bychom uvítali, že bychom měli víc času na sebe s dětmi, no a co jinak? A já úplně souhlasím s těma prostorama. Ty prostory hodně, taky by se nám to... My třeba máme jednu třídu vyhrazenou pro družinku, ale nadimenzovanou pro 20 dětí, ano, je nás tam 40. To se s tím nepočítá. A každá škola má klasickou, každá třída, když je vyučování, má svoji třídu. Ale ta družina jakoby odpoledne už ji nepotřebovala, což je velká škoda. Protože buď zůstanou ve stejné třídě ty děti a pak nezmění prostředí, anebo jsou v nějaké třídě, která je fakt malinká, hlučná a ne všem dětem hluk vyhovuje. A nejsem zastáncem toho, že v družině má být ticho. Děti 4 hodiny jako sedí a teď mají ten čas jako vlastně povídat, ale vy je stejně neustále... Kdyby peskujete za to, že oni si povídají a hrají, protože ten prostor je třeba tak malý, že tam je fakt neskutečná hlučnost a jsou děti, kterým to vadí. Tohle je jako nedoceněný, si myslím, u těch družin, že nemají ty prostory větší, tak aby ty děti si tam mohly prostě odpočinout. A rodiče vždycky říkají, tak si odpočin v té družině. A vůbec si neuvědomují, že to pro ně není jako odpočinek. Oni dál pokračují. Pro ně by bylo taky náročné být 11-12 hodin v práci, byť by jenom seděli v křesle a dívali se z okna. To je určitě jako velká chyba. A ještě ty vychovatele za mě. Spousta vychovatelů vůbec netuší, že jsou školení, jaký jsou školení, jestli mají nějaké možnosti se vzdělávat. A když už třeba mají, tak jim vedení řekne, že zrovna na to nejsou peníze. Já musím za sebe říct, že to mám super, že mám paní ředitelku, která mi vychází vstříc, ale zrovna na tohle školení jsem chtěla vzít kolegyni, která má jenom poloviční úvazek na takové velké škole. A tam mi řekli, že není schválený rozpočet a že ji třeba nepustí. Tak to si myslím, že je taky škola. Škoda, že? Že každý školení je pro nás jako inspirace. Už jenom tím, že si předáme ty zkušenosti. Ono totiž ty školy, když se stavěly, vlastně, tak oni se nestavili s tím, že nepočítalo se s tím, že tam budou muset být ještě prostory pro družiny. Takže tak vznikl ten problém na většině škol, že vlastně těch dětí přibývalo, bylo potřeba čím dál víc prostoru a potom teda se zjistilo, že vlastně ty družiny nejsou kam umístit. Takže to asi tak jako je celkově problém na těch školách. Možná i přístup těch rodičů. Oni dodnes berou družinu jako hlídání. A je pro ně i omezující takový to, prosím vás, od 2 do 3 si je nevyzvedávejte, aby jsme mohli něco udělat. A ty rodiče si navykli, že by chtěli, aby to bylo pro ně. Ale když nám odejde jedno dítě ve 2, druhá 2, 5, další 2, 15, další 2, 30 do nějakého kroužku, tak ta práce je strašně narušená. I když my jim chceme něco předat, tak je to strašně jako těžký. No, je to potřeba potom teda s těmi rodiči, nebo naučit ty rodiče, aby prostě respektovali nějaký ten čas, který je vymezený prostě na tu práci. Takže ono to chvilku trvalo. Nám to taky trvalo, než jsme ty rodiče, jak já říkám, vychovali trošku a že opravdu oni se to naučili, že opravdu začali to respektovat, přesně věděli, ano, v tuto dobu nebudeme vyzvedávat a je to jenom třeba výjimečně návštěva lékaře nebo tak. A co se nám osvědčilo, že vlastně my ty rodiče informuje o těch akcích patřičně dopředu. Máme speciálně takové družinky, když knižku, tam máme družinek, a takže oni už třeba 14 dní dopředu přesně ví, že jaká bude akce, kdy ta akce končí a prosím, aby nevyzvedávali se třeba až po určité hodině. Takže ono to chvilku trvá, ale ti rodiče se to opravdu naučí. A to právě jsem říkala, že je potřeba, aby jsme jaksi tu prestiž té družinky tímto zvýšili. A vlastně jakoby i ty rodiče třeba, když vidí, jako, co se tam všechno v té družině odehrává, jaké všechny možné aktivity tam jsou. Někdy vlastně jsou i rodiče přizvaní, že tady k těm akcím, že jsou to společné i s rodiči, nebo třeba i společná akce, družina, škola, rodiče dohromady a aby vlastně opravdu jako si uvědomili, že ta družina není jenom hlídárna, že to není jenom to, že tam prostě paní vychovatelka si sedne, uvaří si kafe a hlídá děti. Toto prostě opravdu už ne, to už jako si myslím, že
tady tento názor už je dávno přežitý a je to opravdu vzdělávací zařízení, to pravické zařízení. U nás se vlastně jakoby tady ta profese dědila z generace na generaci, protože i můj dědeček už byl pan řídící a vlastně máme spoustu příbuzných, kteří vlastně se ve školství pohybují, ale protože jsem měla vztah ke všem možným výchovám na základní škole a chodila jsem do klavíru už od první třídy a prostě tady do těch různých kroužků výtvarných a opravdu jsem pochopila, že vlastně moje cesta nepovede asi nějakým tím směrem matematicko-fyzikální fakulta, ale že teda jako se bych se spíš chtěla zaměřit jakoby na tady ty hudební výchovy, výtvarné divadlo, no a tak to mě právě nejvíc jakoby vyhovovala pravická škola. Takže proto jsem teda si vybrala pravickou školu a s tím, že jsem si dodělávala ještě vychovatelství, aby měla jakoby širší spektrum možností a nejdříve jsem teda pracovala na domově mládeže u nás v Kroměříži, u vlastně dospělých už lidí a pak jsem teda zjistila, že asi prostě spíš mě to tahne k těm menším, takže jsem vlastně přešla a už jsem asi 30 let nebo tak nějak asi v družině a můžu říct, že bych opravdu neměnila, protože jsem zjistila, že to, co mě baví, co je můj koníček, ať už je to hudebka, výtvarka, prostě divadlo, tak vlastně všechno tady můžu uplatnit ve své práci a to mě baví. Takže bych neměnila a navíc teda ještě mám ráda děti a pořád mě ještě ty děti jako baví a i po těch 30 letech prostě chodím ráda a jak říkám, mě nerozčilují malé děti, mě rozčilují někteří dospělí. Takže tak. Proč jsem se stala vychovatelkou? Já jsem nenáviděla školní družinu. Tak jsem si jednoho dne řekla, že když to teda mám dělat, tak líp, aby se tam těm dětem líbilo, aby je to bavilo a aby nechodili tak otrávení jako já. 20 let jsem dělala úplně jiný obor, pak jsem si dodělala vzdělání, paní ředitelka mě oslovila, tak jsem to zkusila a musím říct, že žádná jiná práce vám nedá tolik zadosti učinění, ani jako nevidíte tu zpětnou vazbu, jako tady, jak ty děti od té první do té páté třídy jako rostou. A zrovna teď mám takovou strašně vtipnou historku s holčičkou, která v první třídě máme kroniku, mi tam napsala nejlepší družina z celé galaxie. A já jsem to teď našla, ona je páťák, končící a chodila už taková, jako, že a mě už, já už bych jako nebaví mě to a toto. Tak jsme to našli, jsme jí to ukazovali, ona říká, paní vychovatelko, a vzpomínáte, co jste mě k tomu řekla? Vy jste mě řekla, že mě to v té páté třídě ukážete, až mě to nebude bavit. A já jsem vám říkala, že tak to určitě nebude. Tak prostě je to krásná práce, no. A co ještě bych mohla říct, že mě moc těší to, když ke mně chodí na praxi studentky, které byly vlastně moje žačky v družince a teď jsou teda na pedagogické škole a chodí ke mně na praxi a prostě říkají, to bylo tak úžasné a já jsem šla na tu pajdu jenom kvůli vám, paní vychovatelko. Takže to já vždycky zamáčknu slzo, protože je to opravdu krásné zadosti učinění a taková pochvala. Takže to mě těší.